Slunce venku zní tak tiše, je pět a večer už začal. Jen praskání ohně je slyšet. Konečně zase spolu, na oknech námraza a my u jednoho stolu. Na loňský rok jsme navázali. Vychází první hvězda, hezčí den v roce neznám. Jestli si můžu něco přát, palici papíru, Vánoce na míru. Jestli si můžu něco přát, probudit zas ten úsměv v nás. Už nelítáme tam a zpět, ve vzduchu je to tajemné, co si sníh zakryl všechen zpěch. A zvony se rozléhají nocí. Vychází první hvězda, hezčí den v roce neznám. Jestli si můžu něco přát, palici papíru, Vánoce na míru. Jestli si můžu něco přát, ptal se nedočkavě Honzík své maminky každý večer už snad od listopadu. Honzíku, musíš to ještě pár týdnů vydržet a aby ti to čekání léta utíkalo, povím ti jeden příběh. Snad skoro všichni na světě znají příběh o Kašparovi, Melicharovi a Baltazarovi. Podle legendy to byly králové z východu. V Bibli jsou však nazýváni mudrci. Ať tak či onak dozvěděli se, že daleko od jejich království se má brzy narodit nový a velmi mocný král. Mudrci se mu chtěli poklonit a přinést mu dary. Naložili proto na velbloudy největší drahocenosti své doby, zlato, kadidlo a mirhu a vydali se na dalekou cestu. Ve dne pražilo horké slunce. Karavana proto putovala i v noci a mudrci hledali cestu podle postavení hvězd na noční obloze. Nová hvězda, která oznamovala narození velkého krále, zazářila náhle velmi jasně nad velikým městem Jeruzalémem. Jako by je vedlo. Mudrci se domnívali, že v jednom z těch krásných domů či paláců by mohli narozeného krále najít. Hvězda však nezůstala stát a vedla je dál. Opustili tedy Jeruzalém a putovali dál za hvězdou. Vedla je k městu Betlému a zastavila se až v polích za městem.
Zazářila nad obyčejnou stáji, kde Josef s Marií našli útočiště a kde teď společně opatrovali narozeného Ježíše. Kašpar, Melichar a Baltazar byli u cíle. Vešli dovnitř, padli na zem a klaněli se maličkému dítěti v jeslích, protože věřili, že bude velikým králem. Předložili mu své vzácné dary a velmi se společně radovali. Maminka malého Honzíka chtěla ještě něco dodat, ale již nebylo komu vypravovat. Honzík už putoval hvězdnou říší plnou krásných snů. Thank you.
Ozdobené mašličkami a povídá. Honzíku, do Vánoc zbývají přesně 4 týdny. Každý týden v neděli si zapálíme na stole jednu svíčku, až nakonec budou hořet všechny 4 a to už budeš vědět, že Vánoce jsou za dveřmi. První svíce je symbolem naděje a zapaluje se na takzvanou železnou neděli. Druhá svíce symbolizuje mír a zapaluje se v neděli s názvem bronzová. Třetí svíčku si zapálíme další neděli, které se přezdívá stříbrna a tato svíce představuje přátelství. Čtvrtou svíci si zapalujeme na poslední adventní neděli, které se říká zlatá a tato svíčka je symbolem lásky. A než se Honzík nadal, i na jejich stole pak hořily všechny 4 svíce a tak už věděl, že brzy konečně přijde Ježíšek. Thank you.
večerní večeři ještě nechtěla pustit malého Honzíka od stolu. Dárky si rozbalíš až po rozkrojení jablíčka, řekla. Honzík ovšem namítal. Děkuji, ale už nemám hlad ani chuť na nic dalšího. Maminka se zasmála a vysvětlila Honzíkovi, že krájení jablíček je jedním z mnoha krásných vánočních tradic a že za pomoci tohoto štědrovečerního zvyku naši předkové nahlíželi do budoucnosti. Tato informace Honzíka zaujala a pustil se tedy s maminkou do krájení. Jablíčko se musí rozkrojit kolmo tak, aby byla vidět hvězdička z jadřince Honzíku. Povedlo se, je tam hvězdička, zvolal veselé Honzík. To je dobře, ulevila si maminka. Kdyby tam byl místo hvězdičky křížek nebo dokonce červ, neznamenalo by to podle tradičního vypravování nic dobrého. Ale tím se nemusíš trápit. Tak, kdo pak si chce rozbalit první dárek? A Honzík zmizel od stolu dřív, než maminka stačila sfouknout svíčku. Dávno spí a hvězdy jasně spí.
Všem si dána, máš křídla.